Na dráze číslo 1 představí štafeta Jihlavského plaveckého klubu Axis ve složení Adam Somber, Jakub Netolický, Jakub Jirka a Michal Smurný. Na dráze číslo 2 Lokomotiva Beroun ve složení Tomáš Ludvík, Martin Dřevínek, Matěj Pošpurný, Dušan Miko, měli jsme to jíst krásnou Lokomotivou. Dráha číslo 3 USK Praha ve složení Roman Dmitrijev, Jan Dvořák, Sebastian Lunák a Jan Micka. Dráha číslo 4 domácí, plavecký klub Slavia VŠ Plzeň. Michal Šperl, Jan Kutil, Ondra Gemov a Martin Šimáček. Dráha číslo 5, Bohemians Praha. Ve složení Tomáš Havránek, Martin Bejček, David Nol a Petr Novák. Dráha číslo 6, Kometa Brno. Matěj Vobořil, Marek Osina, Jakub Tobiáš a Josef Mozr. Dráha číslo 7, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dan Thiel, Petr Bartuněk, Tomáš Loněk a Ondřej Kubínek. A dráha číslo 8, KPS Ostrava. Patrik Matějka, Sebastian Linzer, Michal Rubáček a Jan Matera.
krásném závodu nám zvítězila domácí štafeta Slavia Veš Plzeň. Takže my vám moc děkujeme za dnešní krásné odpoledne. Ještě zde máme celkový přehled ženy první Slavia Veš Plzeň, druhá Bohemians Praha, třetí KBS Ostrava, u mužů první Kometa Brno, druhá Slavia Veš Plzeň a třetí USK Praha.